5, to je tedy čas lídra. My se díváme na Michaela Mirkova z týmu Quickstep Alpha Vinyl, který právě teď vyráží na trať. Jako vůbec první vyrazil do časovky v 16.15 Bartoš Rudik z týmu Sanctic Vibatek. Jako první z českých nebo slovenských cyklistů, potom jako třetí v pořadí z ATT Investment Michal Šuran. A brzo po něm z Elkov Kasper i mistr České republiky Matěj Zahálka. A tak dále, v cíli už je i Juraj Sagan, který vede slovenskou reprezentaci, zatímco nám nabízí režie dostihovou dráhu v Petržalce, u níž je jak start, tak cíl dnešního prologu. Martin Svrček si tedy plní neskutečný sen, protože nejen, že přestoupil v červenci do týmu Quickstep Alpha Vinyl po té, co jezdil BSE Carrera, ale navíc v tuto chvíli je v čele časovky. Má dvouletou smlouvu s belgickou stájí, která v těch příštích dvou letech ponese jméno Sudal Quickstep. Vidíme, že cyklisté nemají speciály, ty nejsou povoleny, ale mohou mít ty aerodynamické přilby. Vítěz dnešní časovky samozřejmě zítra pojede ve žlutém, druhý muž pořadí v zeleném, tedy jako lídr bodovací soutěže, a třetí muž dnešního prologu pojede zítra v dresu nejlepšího vrchaře, tedy utíkovaném dresu. No a ještě bude samozřejmě soutěž mladých cyklistů do 23 let. Nejlepší z 23kářů pojede bílém. Matěj Blaško, jeden z cyklistů slovenské reprezentace, která má sedmičku Juraj Sagan, Denis Hoza, Marek Čanecký, Juraj Karas, Samuel Kováč, Andrej Liška a právě Matěj Blaško. Je to kombinace zkušených mazáků jako Marek Čanecký a Juraj Sagan, kteří toho mají už letco za sebou, a naopak hodně mladých cyklistů, jako je třeba 19letý Samuel Kováč nebo stejně starý Denis Hoza. Matěj Blaško je jen o několik let starší, je mu 22 let. Tady vidíme, jaká jména dokázal překonat. Martin Svrček. Kolik velkých jmén už je v cíli, ať je to třeba Mauri van Sevenant nebo James Knox. Je to naprosto rovinatá časovka, na těch 7 kilometrech cyklisté překonají ani ne 20 výškových metrů. To skutečně naprostá placka. Alexander Katafort, jezdec týmu Israel Premier Tech, jeden z Kanaďanů ve světovém pelotonu. No, začínejme si pamatovat nové zajímavé jméno slovenské cyklistiky. Velký talent, 19letek Martin Svrček, vytáhli si ho v Quickstepu, to už samo o sobě něco znamená. Sám, když podepisoval smlouvu, tak
mu říkal, že si to vlastně ani neumí představit, že je samozřejmě připraven na opravdu tvrdou práci, je dychtivý se učit od těch zkušenějších a stát se co nejlepším cyklistou. Zatím odmítá Martin Svrček si dávat nějaké konkrétní cíle, to je logické, je mu teprve 19 let a má před sebou nějaké to učení v pelotonu. Není to tak dlouho, kdy měl zlomenou levou klíční kost a bylo to nepříjemné, nějaká ta operace, ale začal znovu trénovat. Nyní už vše v pořádku a skvěle zajetá časovka. Martin Svrček má v letošním roce už za sebou v dubnu závod na Sicílii, Giro di Sicilia. Závod, v němž byl nejlepší v celkové klasifikaci Damiano Caruso. Byl to tedy docela nabitý peloton. Mladý slovenský cyklista tam v barvách týmu BSE Carrera, který startuje i na Slovensku, dojel celkově na 70. místě. Mimo jiné skončil pátý na slovenském šampionátu, naposledy jel v neděli velkou cenu Furmie. Tam skončil na 62. místě. Ani Valerio Conti nedokázal zajet lepší čas, být mezi nejlepšími. Vidíte, že třetí je spurter týmu Jumbo-Visma David Dekker. Tohle je další jezdec Jumbo-Visma Lou van Belle. No a vypadá to, že to bude velmi solidní čas a zřejmě nejlepší, protože má před sebou poslední metry a máme tu první místo. 20-letý Nizozemec Lou van Belle. 7:48 v tuto chvíli tedy překonává Martina Svrčka. Je tam 7 sekund náskoku. A teď dojíždí Michael Mirkov. No a vypadá to také na velmi dobrý čas. Michael Mirkov do toho zřejmě dnes šel naplno. Dostane pravděpodobně dost příležitostí v tomto závodě. Má před sebou posledních 200 metrů. Bude to určitě jeden z nejlepších časů, ale... A je to první místo, ale hodně těsně. Michael Mirkov vede těsně časovku v Bratislavě před Lou van Bellem. Na třetím místě je Martin Svrček. Sedmisekundová ztráta Martina Svrčka na tu dvojici vpředu, kterou, jak vidíme, rozhoduje jen 0,8 sekundy. Velmi těsně byl Michael Mirkov na první pozici. Cyklista, který je známý jako vynikající rozjížděč. Ale těch spurterských vítězství zase tolik nemá. On vyhrál před 9 lety etapu na španělské Vueltě. A jinak vítězil pouze na domácích dánských silnicích, byl mistrem své země 3x. Také vyhrál etapu na okolo Dánska, už je to opět 7 let zpět. 37-letý
cyklista, který má smlouvu s týmu Sudal Quickstep v příštím roce. Tak se bude belgická sestava jmenovat. V loňském roce se jelo z východu na západ, letos tedy opačným směrem, a to ze západu z Bratislavy na východ Slovenska. Marcin Pudžinský dojíždí do cíle. Cyklista týmu Mazovše. V tomto týmu jsou dvojčata Pudžinský. Marcin tam má ještě Tomáše. A také jsou tam Norbert a Alan Banaškové, což nejsou bratři, ale bratranci. Takže v polské sestavě jsou dva bratranci a pak dvojčata. Startují čtyři týmy World Tour, Quickstep Alpha Vinyl, Jumbo Visma, Astana a Israel Premier Tech. Tohle je Adam Ťoupalík, jeden z cyklistů týmu Elkov Kasper. S týmem je na Slovensku trenér Otakar Fiala. Musel být maximálně spokojený s minulým týdnem v Rumunsku. Se velmi dařilo sestavě Elkov Kasper. Daniel Babor vyhrával etapy. V jižních Čechách se týmu povedl velmi dobrý výkon v poslední etapě. A měli několik cyklistů v nejlepší desítce. Samozřejmě Otakar Fiala dle svých vlastních slov ví, že bude těžké vyrovnat se voltů týmu, které pojedou třeba už zítra na své spurtery, se budou snažit sjet na konci únik. Ale celkově se může rozhodovat podle jeho slov v jedné jediné etapě, jak to v těchto kratších závodech mnohdy bývá. Rozhodne se v kopci nebo ve větru. Otakar Fiala by byl spokojen s umístěním do nejlepší desítky a s úspěchem v jedné etapě. Nikoliv přímo vítězstvím, to by bylo samozřejmě super, ale prostě být tam, uspět, být vpředu. Adam Ťoupalík je v cíli, jeho čas nepatří mezi nejlepší. S týmem naopak není Jakub Ťoupalík, který jede na mistrovství světa a už se připravuje na mistrovství světa. Elkov Kasper tu má sedmičku Jan Bárta, Filip Břeha, Daniel Babor, Dominik Neumann, Jakub Otruba, Matěj Zahálka a Adam Ťoupalík. Samuel Tuka, Dukla Banská Bystrica. Pojďme si tedy říct sestavu slovenské stáje, která má čistě slovenskou soupisku. David Kaško, Martin Haring, Patrik Tibor, Lukáš Kubiš, Filip Lohinský, Samuel Tuka a Pavol Rovder. Samuel Tuka, teprve 19-letý, další ze slovenských talentovaných cyklistů. Lukáš Kubiš bude jejich spurterem zítra. Určitě není bez šancí na Slovensko. Měl původně přijet i Mark Cavendish, ale nakonec ho vystřídal v sestavě Ethan Vernon. Mark Cavendish má zdravotní problémy. Cíl je Christian Koreň, cyklista slovinské stáje Adria Mobil. Kde je třeba Christian Hočevar? Další z mladých talentovaných cyklistů ze Slovinska. A tady máme dres slovenské reprezentace. Další 19-letý cyklista Denis Hoza. Slovenskou reprezentaci už jsem jmenoval. Zbývá mi ještě představit tým ATT Investment. Nemáme jisté, že uvidíme některého z jejich jezdců, snad ano. Jako poslední by měl vyrazit na trať Mika Hemming, což je německý cyklista této české stáje.
Ta jede tedy v sestavě Jiří Petruš, Tomáš Jakubek, Michal Šuran, Mika Hemming, Matouš Štoček, Tomáš Bárta a Jan Kašpar. Tým vede Petr Kaltofen. No a Mika Hemming byl také úspěšný na okolo Rumunska minulý týden. 22letý německý jezdec skončil celkově na 5. místě. Až na jedinou etapu dojížděl v top 10, jednou byl 12. Sportovní ředitel Jaromil Fríde si sezonu hodně pochvaloval. Mají 15 závodníků, specializují se na jezdce do 23 let, i když v týmu už jsou i starší. A často jedou i dvojprogram, jako to bylo minulý týden, Rumunsko a zároveň Jižní Čechy. Zatím si pochvaluje tedy sezónu. V závodě startuje i španělská stáj Kern Pharma, za kterou na Vueltě jel, myslím, velmi solidně nováček Tomáš Vojtěch Řepa. Vojtěch Řepa dojel Vueltu, viděli jsme ho i v úniku, několikrát v etapách se pokoušel dostat do dalších úniků, ale bylo to hodně těžké v té obrovské konkurenci. Tady má Kern Pharma šestici Španělů a jednoho Itala. Vojtěch Řepa si teď potřebuje trošku oddechnout po náročném 3-týdenním programu, který zažíval poprvé v životě. Další z jezdců nizozemské stáje Jumbo Visma. Ti mají v sestavě spurtera Davida Dekra, také ze známých cyklistů Heise Lemreiseho a především Kuna Baumana. Kun Bauman, který jel naprosto skvěle Giro d'Italia, vyhrál tam vrchařskou klasifikaci, ale především vyhrál z úniku dvě etapy, dvě horské etapy. Z Diamante do Potenzy to byla etapa, která měla přes 4700 výškových metrů. Takže s obrovským úspěchem zajel Giro d'Italia, nakonec skončil 21. v celkové klasifikaci, což bylo horší než v loňském roce, tam skončil celkově na Giro d'Italia 12. Velmi solidní vrchař, který ve druhé a třetí etapě by se měl určitě prosazovat. Režie nám ukazuje tento most. Most slovenského národního povstání. Most spojuje Petržalku s bratislavským starým městem, má délku 431 metrů, šířku 21 metrů a ve výšce 85 metrů se nachází restaurace. Má takový ufotvar. Tady je s číslem 4 Ethan Vernon. Jeden z dvou britských cyklistů, druhým je James Knox v barvách týmu Quickstep Alpha Vinyl. Ethan Vernon je určitě velmi kvalitním časovkářem. Michael Merkev v čase 7.48 je stále na prvním místě 7-kilometrového prologu v Petržalce.
tedy v Bratislavě, hlavním městě Slovenska, kde dnes odstartoval závod okolo Slovenska. Na startu není Peter Sagan, vítěz z loňského roku. Peter Sagan přerušil tříletou nadvládu týmu Quickstep Alpha Vinyl, protože před ním vyhráli od roku 2018 do roku 2020 Julian Alaphilippe, Yves Lampaert a Yannick Steimle. Mezi vítěze se v minulosti zapsal i Petr Vakoč v roce 2013. Hlouběji v minulosti ze známých jmen například Ondřej Sosenka nebo René Anderle, který vede českou reprezentaci na mistrovství světa v Austrálii. Také Jan Valach vyhrál tento závod, nebo Lubor Tesař. Pavel Tomkov byl posledním vítězem před sametovou revolucí v roce 1989. A ještě v té dávnější minulosti vyhrával několikrát Jiří Škoda, Miloš Hrazdíra, Antonín Bartoníček, Vlastimil Moravec a další a další. Závod se jede už od 50. let. V loňském roce bylo ještě víc českých a slovenských cyklistů v pelotonu, protože nejeli jenom dva české týmy, ale tři slovenské, kromě reprezentace ještě Dukla Banská Bystrica a Akademie Trenčín. Takže ta jedna sedmička nám letos chybí, ale stále je to přes 30 závodníků. Vidíme, že Martin Svrček se stále drží na výborném třetím místě. Nepřekoná ho ani Chris Lemrejse. Přes 8 minut. Ethan Vernon a tohle bude nejlepší čas. Ethan Vernon potvrdil, že je kvalitním časovkářem a jednoznačně poráží Michaela Mörköva. A bude to velký rozdíl, 7:33:50. Tak to je skvělý výkon. Na prvních dvou místech zatím dva jezdci Quickstep Alpha Vinyl. Opravdu velký náskok. No, vidíme, že se jede docela v zelení kolem toho starohájského Ramene Labe a přírodní rezervace Starý Háj. Tady je pořadí zatím skvěle slovenský mladík Martin Svrček. Matěj Zahálka na 19. místě v tuto chvíli, ztráta 32 sekund. Tady máme jednoho z cyklistů týmu Volker Wessels. Michael Zeilaert. Čistě nizozemskou sestavu přivezla tato stáj. Tohle je 23-letý rodák z Rotterdamu, který je solidním spurterem a bude určitě se snažit získat nějaké pěkné umístění v etapách.
Bratislava je celkem tradičním místem závodu okolo Slovenska. Právě v Bratislavě se začaly psát první řádky historie tohoto závodu. První etapa úvodního ročníku v roce 1954 vedla z Bratislavy do Nitry. Vyhrál Karel Nesl. Od té doby byla dějištěm závodu kolem Slovenska ještě 14krát. Naposledy v roce 2015. Tehdy vyhrál Michal Kolář v reprezentačním dresu. Letos tedy 9 etapových měst. Kromě Bratislavy Šamorín, Trnava, Hlohovec, Banská Štiavnica, Detva, Spišská Nová Ves, Levoča, Košice. Pouze Šamorín je debitantem mezi etapovými městy v závodě okolo Slovenska. Ostatní všechna jmenovaná slovenská města už se zapsala do historie závodu. Do cíle dojíždí Brian Olivo z týmu Friuli. Čistě italská sestava, italské kontinentální stáje. Vůbec to nevypadá špatně, ale na nejlepší desítku to nakonec stačit nebude. Na prvních dvou místech tedy zatím jezdci Quickstep Alfa Vinyl. Zítra bude belgická stáj doufat ve vítězství Ethana Vernona nebo Michaela Mörkeva. V horách se budou spoléhat na Jamese Noxe, Maurice van Sevenanta. Ale tady je Michal Schlegel, další z českých cyklistů na startu, který jezdí v barvách španělské stáje Caja Rural Seguros Erechea. Je tam řada známých jezdců jako Mikel Nieve nebo Jefferson Cepeda, Jonathan Lastra, spurter David González. Určitě v silné sestavě přijela španělská stáj na slovenské silnice. Michal Schlegel jezdil v posledních letech za Elkov Kasper, ale letos podepsal smlouvu do Španělska na roky 2022 a 2023. Jakub Potruba, další z cyklistů týmu Elkov Kasper. Jakub Potruba jel skvěle závod okolo Rumunska, dokázal tam vyhrát etapu. Celkově skončil na 3. místě. Závod vyhrál Mark Stewart, britský cyklista týmu Bolton. Už jsem zmiňoval, že tam byl 5. Mika Hemmings ATT Investments a zároveň tento německý cyklista vyhrál soutěž mladých jezdců. No a Jakub Potruba se blíží do cíle a ten čas nemusí být špatný. Už to nemá daleko.
Tohle bude dobrý výsledek pro Jakuba Otrubu. Posledních 50 metrů. A nakonec je to čtvrté místo. Parádní práce Jakuba Otruby. Dokázal překonat Martina Svrčka, ale ne Lou van Belleho. Velmi příjemně Jakub Otruba ukazuje, že má formu v posledních dnech. 24-letý olomoucký rodák, který zatím na čtvrtém místě. Michael Szilárd teď najíždí do cílové rovinky. Neměl by být ale tak rychlý jako Jakub Potruba nebo Martin Svrček na čtvrtém a pátém místě. No. Tak jsem se možná ukvapil. Je to páté místo. 7.52. Marek Čanecký. Další jezdec v barvách slovenské reprezentace. Už 34 let. Britský komentátor teď už asi 20 vteřin rozebírá, jak se vlastně Marek Čanecký čte. Stále mu z toho vychází Čaneky. Michal Schlegel. Také už má Michal Schlegel lecos za sebou. Včetně jedné Grand Tour jel Giro d'Italia v roce 2017. Sebastian Berwick z týmu Israel Premier Tech vyrazil na trať. Jako spultera mají Ridy Barbiera, francouzského rychlíka, ale jinak ta sestava určitě nepatří alespoň papírově tak vysoko jako Quickstep Alpha Vinyl. Israel Premier tak neposlal žádné špičkové cyklisty, ani Chrise Froome, který startoval v loňském roce na okolo Slovenska. V týmu jsou i dva Izraelci, Edo Goldstein a Yuval Ben Moshe. Poslední kilometr pro Michala Schlegla. Nebude to vůbec špatný čas, i když na ty nejlepší stačit nebude. Ještě má 500 metrů do cíle. Michal Schlegel samozřejmě není žádným časovkářským specialistou, ale
není zas tak na tom špatně v této disciplíně, což ukazuje dnes. Sezónu začal jak jinak, když jezdí za španělskou stáj už koncem ledna na Majorce, kde jel ty známé závody jako Trofeo Serra de Tramuntana nebo Trofeo Alcudia. Nakonec je to kolem 50. místa pro Michala Schlegla. Tak a opět černožlutý dres, to je Koen Bouwman. Muž, kterého budeme očekávat ve druhé a třetí etapě. To znamená ve čtvrtek a v pátek v těch rozhodujících kopcích. Především druhá etapa je opravdu náročná. A tady je muž, který patří určitě k favoritům, Josef Černý. Asi by se nikdo nedivil, kdyby se najednou objevil třetí muž týmu Quickstep Alpha Vinyl na prvních třech místech. Do cíle dojíždí Pavol Rovder z Dukly Banská Bystrica, stále na první pozici v čase 7:33:50. Ethan Vernon z Quickstepu. Na trať ale ještě vyrazí několik dobrých, výborných časovkářů, mezi nimi třeba Jan Bárta z Elkhof Kasper. Do cíle dojíždí Marek Čanecký, mezi ty nejlepší to nebude. Od roku 2012 se o český titul v časovce dělí Jan Bárta a Josef Černý. Jediným mužem, který jim to protrhl, je Leopold Koenig, který dokázal před 6 lety porazit Jana Bártu. Ten skončil druhý. Tehdy přerušil Leopold Koenig 4 vítězství v řadě Jana Bárty. O rok později si to Jan Bárta opět vylepšil na to první místo. No a pak už je to Josef Černý, Jan Bárta, Josef Černý a Jan Bárta v letošním roce. Gleb Sirica, ruský mladík z Astany, spurter Astany, toho bychom měli vidět především ve spurtech. Astana také nepřijela s nějak silnou sestavou. Je tam Evgenij Gidič, Dmitrij Gruzděv, Igor Čchan, Davide Martinelli, Valerio Conti, dva známí italští cyklisté a Stefan Depot, jihoafričan. Ale pro Siricu je to top ten, 10. místo. Tak a Josef Černý, na jeho výsledek samozřejmě teď netrpělivě čekáme.
na trati už je Mika Hemming, poslední jezdec týmu ATT Investments. Kuhn Baumann je vrchař, kvalitní vrchař, ale teď nezajíždí nijak špatně, zbývá mu ještě stovka metrů. A mistr České republiky na startu. Je to těsně pod 8 minut pro Kuhna Baumanna. Takže se řadí na 11. místo. A Josef Černý. 7:33:50, to je čas Ethana Verna. Ethan Vernon se už asi nemusí cítit být ohrožen Josefem Černým. Ale bude to velmi dobrý čas a mohlo by to být druhé místo. A skutečně dojde na to, že na prvních třech místech budou jezdci týmu Quickstep Alfa Vinyl. Josef Černý je druhý o 6:73 za Ethanem Vernonem. Třetí zůstává v tuto chvíli Michael Merkev, takže sestava týmu Quickstep Alfa Vinyl zatím výrazně dominantní. A to připomeňme, že stále je v nejlepší desítce Martin Svrček, další jezdec Quickstepu, který je na 7. příčce. Výborně se drží Jakub Otruba, ale Elkov Kasper má ještě želízko v ohni. Jan Bárta je na trati. Za chvilku vyrazí i Mikel Nieve. Ještě jsou na startu mimo jiné Lorenzo Fortunato, výborný vrchař týmu Elo Kometa. Úplně poslední vyrazí na trať v 18:40 Zdeněk Štybar. Zdeněk Štybar pojede na světový šampionát do Austrálie. Celkem tam odletí 15 českých cyklistů. V kategorii elite mužů budou reprezentovat kromě Zdeňka Štybara Jan Hirt a Michal Kukrle. Mezi ženami v elite Tereza Neumannová a Kateřina Neš. A nejvíc šancí se dává juniorům, případně 23kářům. Uvidíme, jestli se povede nějaké pěkné umístění české reprezentace v Austrálii. René Andrle chválil před odletem Zdeňka Štybara, že se celý rok pral s formou, ale že je neskutečně namotivovaný. Pořád ještě nemá Zdeněk Štybar smlouvu na příští rok. Chce se ukázat v tom nejlepším světle. Takže poctivá příprava Zdeňka Štybara na světový šampionát. Uvidíme, jak se to projeví ve slovenských etapách. Ale přeci jen ten závod, silniční závod elite mužů na světovém šampionátu, ten se pojede až 25. září, takže tam je ještě docela dost času, vlastně 2 týdny téměř. Tohle je jezdec týmu Human Powered Health, Nikolas Zukovský, ne, pardon, to je dres Mazovše a to je Norbert Panašek. Mazovše je jedním z týmů, které mají sestavu čistě z jezdců své země, takže 7 polských jezdců, 7 Italů má Biese Carrera, 7 Nizozemců Volker Wessels. Vlastně jen oni jedou 6, takže 7 českých jezdců má Elkov Kasper, 7 Slovinců Adria Mobil, 7 Italů Friuli.
Sedmičku Italů má i Bardiani Česefe Fajzané. Sedmičku slovenských závodníků Dukla Banská Bystrica a samozřejmě také slovenská reprezentace. Takže docela dost týmů, které jedou v té čistě své domácí sestavě. A na startu je v tuto chvíli Mikel Nieve. Jedno z velkých jmen. Přeci jen je to cyklista, který už dokázal vyhrát etapy na Vueltě, na Giro, 38 let. Mikel Nieve patří k těm, kteří skončí svou kariéru na konci tohoto roku. Tak jako Alejandro Valverde, Richie Porte, Vincenzo Nibali. Odejde řada velkých jmen, na která jsme si zvykli v posledních letech. V loňském roce ještě jezdil Mikel Nieve v barvách Bike Exchange. Předtím vystřídal i tým Sky. A jezdil v začátku své profesionální kariéry za Euskaltel Euskadi. Tak Jan Bárta spěchá do cíle. ...7:33:50, to je zatím nejlepší čas, který drží Ethan Vernon. Kam dosáhne mistr České republiky v barvách týmu Elkov Kasper. Jan Bárta nepojede na mistrovství světa. V časovkách elitních kategoriích nemáme zastoupení v Austrálii ani mezi muži, ani mezi ženami. Poslední kilometr pro Jana Bártu, určitě to bude velmi dobrý čas, srovnatelný s těmi nejlepšími. Ale na to první místo Ethana Vernona to zatím nevypadá. Jan Bárta teď najíždí do cílové rovinky. Mohla by to být nejlepší desítka. Na přední místa, ale jezdec týmu Elkov Kasper nedosáhne. Nadále zůstanou na prvních třech místech jezdci Quickstepu. Ani Jakuba Otrubu nepřekoná Jan Bárta, dokonce ani Martina Svrčka. Tak to nakonec ani nebude nejlepší desítka, bohužel až 17. místo. Jan Bárta asi úplně nebude spokojený se svým výkonem. Tohle je Lorenzo Fortunato. To jméno samozřejmě si velmi dobře pamatujeme. Je to vítěz etapy Giro d'Italia a ne ledajaké, protože etapy na Monte Zoncolan. Lukáš Kubiš, spurter Dukly Banská Bystrica. Naposledy je Lukáš Kubiš Tour de l'Avenir. Ve spurtech se tam neprosadil. Zajel si také Saskatour předtím.
stále mladý 22-letý jezdec, který tedy soutěží o bílý dres, ale jak bylo řečeno, je to spurter. Další z mladých Nizozemců, Bart Lemmen. To je strašně také jednoduché. Patr mi hovoril minulý rok, že Jano, máme to Slováka... Už to není top ten, ale je na 12. místě a tady je na startu poslední ze slovenských reprezentantů Samuel Kováč. Další 19-letý mladík. Po něm už pojedou jenom Rydy Barbie, Stefan de Bott, Johannes Stone Mittet a Zdeněk Štybar. Poslední čtyři jezdci tedy na startu. A tady je vítěz na Zoncolánu z Gira d'Italia loňského roku. O to velmi překvapivé vítězství. Samozřejmě z úniku, ale obrovský úspěch stáje Eolo Cometa. Tady je spurter Israel Premier Tech Rydy Barbie. Poslední jezdec Astany, Stefan de Bott. Jezdec z Jihoafrické republiky. Vůbec to není špatný časovkář. Má jediné profesionální vítězství, a to z afrického kontinentálního šampionátu právě v časovce. Bylo to před 3 lety. Poslední časovku jel tento Jihoafričan v červenci na Sibiu Tour v Rumunsku. Skončil na 2. místě za Giovannim Aleotim, což je Ital týmu Bora Hansgrohe. Ale všechno napovídá tomu, že dnes obsadí stupně vítězů tým Quickstep Alpha Vinyl. Ethan Vernon, Josef Černý a Michael Merkov. Potrhněme ale skvělý výkon Jakuba Otruby, Martina Svrčka, který v 19 letech je zatím na 7. místě. Slovenští cyklističtí fanoušci se mohou těšit na příští roky, jaký vývoj zažije Martin Svrček Quickstepu. Sám říkal, že ani neví, jestli je vrchař, že má rád kopce, ale že v těch juniorských letech tam prostě jste tak nějak vším. Původně hrál Martin Svrček hokej, ale jedno léto začal trénovat na kole a zjistil, že ho to baví více než hokej. A ve 13 letech ty sporty rozdělil a začal se věnovat pouze cyklistice. Zdeněk Štybar, jedna z největších postav české cyklistiky posledních dekád. Osmnáct profesionálních vítězství má na svém kontě. To poslední je staré
už 2,5 roku, bylo to na Vuelte San Juan v Argentíně. Zdeněk Štybar poprvé vyhrál profesionálním pelotonu 4 dny Dunkerque, jednu z etap před 10 lety. Vyhrával etapy na Eneco Tour a celé Eneco Tour, vyhrál Strade Bianche. Vyhrál etapu na Tour de France, také na Tyrenu Adriatiku, vyhrál Omloop Het Nieuwsblad nebo Edry. Spoustu úspěchů má na svém kontě Zdeněk Štybar, a to nepočítám cyklokros. Lukáš Kubiš už má téměř celých 7 kilometrů za sebou, ještě mu chvilka chybí. Uvidíme, jak se dokáže poprat s konkurencí, s purterskou konkurencí, která přijela na tento závod. Sporterské bitvy by se měly odehrávat především mezi Ethanem Vernonem, Michaelem Mrkevem, Davidem Dekrem, Glebem Siricou, který dnes zajel i velmi slušně časovku. Ridy Barbie určitě bude patřit zítra k favoritům. Colin Joyce nebo Giovanni Lonardi. No a snad i rychlíkci v českých týmech. Daniel Babor má fantastickou formu. Tomáš Bárta ze Slováků, pak především tento muž, Lukáš Kubiš. Ten čas není vůbec špatný, Lukáš Kubiš jede dobře, nebude to pod 8 minut. Posledních 200 metrů mu zbývá do cíle. No, nakonec to bude někde kolem 50. místa. Ještě dále. 73. Čtyři týmy Voltour se dnes postavili na start a časovku ovládl tým tohoto muže, Zdeňka Štybara. Zdeněk Štybar tedy ještě neví, kde bude jezdit příští sezónu, alespoň to není známo. Quickstep Alfa Vinyl ale mají první 3 místa. Zítra tedy by si na své měli přijít spurteři. Pojede se z Šamorína do Trnavy. Je tam jediná vrchařská prémie, která rozhodně nenahání hrůzu. Je to jenom 1,5 kilometru. Norský cyklista, rodák z Lillehammeru, 20-letý Johannes Stone Mittet. Tady dojíždí Ridy Barbier. Ani tento nebude mít na top ten.
Stefan de Bot. Posledních 200 metrů. Bude to těsné, ale bude to sedmé místo před Martina Svrčka. Stefan de Bot tedy odsouvá 19-letého slovenského závodníka. Ten si ale stále drží nejlepší desítku a už i udrží. I kdyby ho překonal Zdeněk Štybar, i kdyby byl lepší Johannes Stahone Mittet. To vypadá velmi dobře, také pro mladého Nora. Pěkné preteky. Nepřekonal Jakuba Odtrubu a bude to nakonec až 12. místo. Tam od toho 9. do 12. to bylo hodně těsné. Poslední na trati Zdeněk Štybar. Do minuty by měl být v cíli. Nebude to mít na australském světovém šampionátu jednoduché, přeci jen naše reprezentace pojede jenom ve třech. Ale ta trať je klasikářská, je na ní ale spousta výškových metrů. Lečems by mohla Zdeňkovi Štybarovi vyhovovat. A Zdeněk Štybar vůbec nejede špatně časovku. A bude to top ten, ano, sedmé místo. Zdeněk Štybar, sedmé místo, to znamená, že Quickstep Alfa Vinyl má 5 mužů v nejlepší desítce. Ono, když se podíváte na startovní listinu, tak to tam vidíte. Prostě jména tam jsou. Velmi příjemným překvapením je Martin Svrček. Parádní výkon 19-letého slovenského nováčka, který v červenci podepsal smlouvu. Ethan Vernon se stal vítězem dnešního prologu okolo Slovenska. Jeho čas 7:33:50 už nikdo nepřekonal. Na stupně vítězů tam ho doprovázejí další dva kolegové z týmu. Josef Černý a Michael Mirkev. Takže tady je nejlepší desítka. Máme tam dokonce 3 české vlaječky a také jednu slovenskou. Josef Černý druhý. Jakub Odtruba 5. Velmi příjemné překvapení. Zdeněk Štybar na 7. místě rozhodně zajel velmi dobře. Naznačuje velmi solidní formu. No a Martin Svrček 9. místo. Parádní výkon slovenského mladíka. Závod okolo Slovenska bude pokračovat opět zítra. Šamorín Trnava, spíše spurterská záležitost. A pak přijdou 2 etapy. Nejprve z Hlohovce do Banské Štiavnice a poté z Dětvy do Spišské Nové Vsi. A obě dvě budou vrchařské. Nejnáročnější bude ta první z nich, tedy 2. etapa závodu. V sobotu se bude končit 4. etapou do Košic, která v závodě. Tady se ještě jednou díváme na dojezd Ethana Vernona.
Ethan Vernon, 22letý britský cyklista, si připsal druhé profesionální vítězství. V březnu vyhrál etapu na závodě okolo Katalánska. Congratulations, Ethan. Tady máme vítěze. Yeah, really happy to get 1, 2, 3 with the team and the home country of the sponsor Janum. It was really nice start to the race. So we're really happy. Je to hodně hezký start závodu. Měli jsme tři muže na stupních vítězů. Perfektní. Not very technical, so can you describe it somehow? What was the CVV? Yeah, for me it was perfect coming from the velodrome on the track background. It was Mě ta trať skvěle vyhovovala. The long straights were perfect to just get aero and put the power out. So yeah, I've worked hard the last few weeks. Haven't had much racing, so I've been training hard. So já jsem na ní i tvrdě trénoval v posledních týdnech. Všechno nakonec vyšlo perfektně. First cyclist who will have a yellow jersey of the 66th edition of Tour de Slovakie. So will it be better start tomorrow with this jersey? Yeah, bude to zítra lepší start v tom žlutém dresu než bez něj, určitě ano, tak je to. Já jsem se soustředil na tuto časovku a zítra se budu pokoušet také o spurterské vítězství. Takže Ethan Vernon nejen jako vynikající časovkář, ale zítra také výborný spurter se nám představí. Tady ještě jednou nejlepší desítka, která nám dělá radost. Čtyři cyklisté z České republiky a Slovenska. Nejlepší z nich Josef Černý necelých 7 sekund ztratil na vítězného Ethana Vernona. No a ještě jednou podtrhněme. Quickstep Alfa Vinyl nejen tři muže na prvních třech místech, ale také pětice v nejlepší desítce.